Můžeš. Tak kdy na to, Mirečku? To je zajímavý tah. Dobře. No. Počkej, ale jdi na... To ne, zase. Zaútoč. Na Itali zaútoč. Ty vole. Zaútočí na tobě samozřejmě. A zaútoč už. Kde mají nejvíc tady? No, a zaútoč. Ty rychle musíš zaútočit. No. Dobře ty. No. Teď zaútoč, jak teď obsadili Itali tu jedničku. Seber jim to. No. Jestli dát víc. No, ty vole. Ne, to nedělej to. Nech to. No, tak. Obsad ty cíle u tohohle. Tady, jak ti ukazuju. No, jak ti teď obsadili ty, tak tam obsad je. Budeš mít území, vole. Já myslím tady tohleto. Jo. No a teď zaútoč na tu jedničku, na ty Itali. Myslím tady. Počkej. Ty vole, ty se setutkej. Tak třeba jdeme. No, na tohle jdi, no. Obsad tu jedničku, jestli chceš. Můžeš mít cíl, ale... Tohle mi krade. Tohle mi vždycky krade. Mi krade to moje. No a teď zaútoč na tu treku, jestli chceš. Na tohle. Jo, no. Šachmat. Teď máš docela velkou výhodu. Protože... Ale oni jdou na tu jedničku, vole. Čum. Oni tam ani nedojeli, to jsou lepci. Šachmat. Jo, a teď obsad tu jedničku a tu 32. A máš to vyhraný. 32, ale čem? No, to je jedno. Končíme? Jo.